startujete tak, abyste viděli tu diodu směrem k sobě a tady je předek modelu. Před startovní proceduru se vám nebudu ani pokoušet vysvětlit, protože sám ji ještě chytám, jak se říká. Nicméně dělá mi to problémy. Vydržte. Jak jsem to dělal? Takhle. Ještě bych vám chtěl ukázat, že teď, když mám tu páčku do neutrálu tady, tak teď je teprve model připraven ke startu a teprve až začnu přitahovat plyn, budu se zvedat. Pokud bych chtěl zastavit, bezpečně dám páčku na neutrál dolů, plynu a stojím. Takže můžu? OK. Takže přistáváme, ano? Tak, v téhle chvíli motory stále jedou, ale po chvíli nečinnosti se sami zastaví. To je vše.